Jakby startowała 14. Nalakovaný krásný, snad i zleštěný Nissan Micra. A říkal se, to nechce rozhrbat. A hned asi čekali, dobře po startu zorientoval, ujel se vedení a je první tam, kde asi chce být Jana Sedláčková na místě druhém, tam se Volkswagen Polo. Jsou na stole proto, aby měli co nejlepší místo do druhé série.